NASA na Marsu objevila organický materiál, fúzní reaktor překonal teplotu 15 milionů stupňů, vědci vyvíjejí raketu, která spálí sama sebe, sonda New Horizons se úspěšně probudila z hibernace, nová metoda eliminovala nevyléčitelné rakovinné nádory, spoluzakladatel Google představil létající auto, Microsoft spustil experimentální datové centrum do moře, společnost financovaná Billem Gatesem představila obří čističku vzduchu, lidé nevědomky konzumují desítky tisíc kousků plastů a v budoucnu by mohlo existovat očkování proti úzkosti. Zdravím vás, přátelé, já jsem Parky a vítejte u dalšího typu týdenního informačního přehledu, ve kterým se společně podíváme na ty nejzajímavější události, které se odehrály během minulého týdne. Jdeme na to! Americké vozítko Curiosity nalezlo na Marsu pradávné stopy po organických látkách a zjistilo sezónní výkyvy hodnot metanu v atmosféře rudé planety. Odborníci se shodují, že objev je významným krokem v hledání minulého či současného života na Marsu, ačkoliv ho zatím nedokazuje. Nález organických látek, které jsou považovány za stavební kameny života, je totiž možné vysvětlit geologickými procesy. Současný nález není první, který byl na Marsu učiněn, je ale nejstarší. Vozítko NASA organické stopy obsahující uhlík nalezlo ve skalním podloží starém 3,5 miliardy let v Galileově kráteru. Předpokládá se, že právě tam bylo kdysi mělké jezero. Zároveň bylo také zjištěno, že v průběhu času se zvyšoval a snižoval obsah metanu v atmosféře. Vědci nevylučují, že změny hodnot měly biologický zdroj a dodávají, že ke zjištění, zdali na Marsu v minulosti skutečně žili nějaké organismy, je nutné vyslat na planetu ještě lepší robotické zařízení, které bude vrtat hlouběji. Společnost Tokamak Energy oznámila, že jejich reaktor dosáhl teploty plazmatu vyšší než 15 milionů stupňů Celsia, což je více než teplota ve středu Slunce. Reaktor, vlastněný soukromou společností, se snaží vytvořit plazma s rekordní teplotou přes 100 milionů stupňů Celsia. Šlo by tak o 7x vyšší teplotu, než která je uvnitř Slunce a zároveň je potřebná pro kontrolovanou fúzi. Reaktor ST40 je třetím zařízením ve firemním pětiúrovňovém plánu k dosažení bohaté a čisté fúzní energie s cílem vyrábět elektrickou energii v průmyslovém měřítku do roku 2025. Dalším cílem je posunout se k teplotám nezbytným pro vytvoření kontrolované fúze na Zemi. Předchozí generace reaktorů s označením ST25 demonstrovala vytvoření a udržení plazmatického oblouku po dobu 29 hodin, což je dosud světový rekord. Vesmírné rakety jsou velmi těžké především kvůli obrovskému množství paliva. Zanedbatelná pak není ani samotná raketa, její hmotnost překonává hmotnost nákladu. Vědci z univerzity v Glasgow a v Dněpru pracují na konceptu rakety, u které se smazává rozdíl mezi palivovými nádržemi a palivem. Raketa by měla využívat speciální palivové nádrže. Na vnější straně bude palivo v podobě silného plastu a uvnitř okysličovadlo. Jak bude motor pracovat? Celá raketa bude postupně posouvána do motoru, kde se spálí. Na konci cesty tak z rakety nezbude téměř nic. Jednou výhodou je to, že se kosmické smetí nerozroste o další vyhořelý stupeň rakety. Pokud by se nápad podařil přenést do funkční podoby, sloužila by raketa především k vynášení menších družic, takzvaných CubeSatů. Vesmírná sonda NASA New Horizons je od roku 2015 na cestě směrem k okraji sluneční soustavy. Po průletu kolem Pluta však nebyl další cíl sondy jasný. Sonda měla tři potenciální cíle, ke kterým se mohla vydat. Vybrán byl objekt 2014 MU69, který bude vyžadovat nejmenší korekci dráhy sondy. MU69 je tak prvním vesmírným tělesem, které bylo vybráno za cíl vesmírné sondy až poté, co byla sonda vypuštěna. Objekt je velký asi 30 až 45 km, je tedy asi 10x větší než běžné komety a je považován za typický příklad tělesa v Kuiperově pásu. Jelikož se jedná o dlouhý let, většina systémů sondy byly uspány, aby se neplýtvalo drahocenou energií. Protože se ale sonda blíží ke svému cíli, byly všechny její systémy zprovozněny a jsou připraveny předávat informace o svém okolí. K probuzení došlo proto, že se ve vzdálenosti 3,7 miliard kilometrů od Země blíží ke svému cíli. Jen pro představu, tento objekt se nachází přibližně miliardu kilometrů za systémem Pluta. Od 13. srpna má NASA v plánu začít sondu ovládat ze Země
a pokusit se pomocí její kamery zachytit první obrázky tělesa. Kvůli jeho tmavé barvě a relativně malé velikosti se k němu sonda přiblíží více než k Plutu. Průběh mise stěžuje i fakt, že díky vzdálenosti trvá signálu 6 hodin, než dorazí k sondě. Takzvaná adaptivní buněčná terapie pomohla ženě s rakovinou prsu v pokročilém stádiu, jež je obecně považována za nevyléčitelnou. Navzdory tomu je ale už 2,5 roku v remisi, tedy ve stavu vymizení příznaků a projevu onemocnění. Tatáž metoda byla úspěšně použita i na 2 další jedince. Jeden měl rakovinu jater a druhý rakovinu tlustého střeva. Vědci při léčbě využívají imunitní buňky samotných pacientů, které jsou nejdříve odebrány, namnoženy a poté injekcí zpět vpraveny do těla pacientů. Tento postup je zatím experimentální a několika dalším lidem nepomohl. To ovšem nemění nic na skutečnosti, že by mohl mít velkou budoucnost, protože se neopírá o typ rakoviny. Před rokem představil Larry Page, jeden ze zakladatelů Google, projekt létajícího auta. Tento název bych však osobně bral s rezervou, jedná se totiž spíše o osobní vznášedlo. Stroj se jmenuje Kitty Hawk a je určen pro létání nad vodou. Po roční pauze přináší vývojáři jeho novou verzi. Ta váží 113 kg a má 10 elektromotorů poháněných akumulátory. Vedle kabiny jsou i 2 velké podvěsné plováky určené pro přistávání na vodě. Vznášedlo je určené pro přepravu v malých výškách. Z důvodu vyšší bezpečnosti je jeho maximální letová hladina softwarově omezena na hranici 3 metrů s cestovní rychlostí 30 km v hodině. Firma navíc ke své marketingové kampani pozvala youtubera Caseyho Neistata, aby vznášedlo osobně vyzkoušel. Zatím ale není jasné, za jakých podmínek se stroj dostane do provozu a jaké pro něj budou platit regule. Jedním ze základních problémů výkonných počítačů je přebytečné teplo a s ním spojené chlazení. U běžných počítačů stačí většinou chlazení vzduchem, v případě výkonnějších počítačů je ale třeba sáhnout po efektivnějším systému. S vodním chlazením, v trochu jiném slova smyslu, se rozhodla experimentovat společnost Microsoft a vytvořila experimentální datové centrum, které je schopné pracovat pod mořskou hladinou s tím, že okolní vodu používá jako přirozený chladič. Celé datacentrum je osazeno do kontejneru podobnému cisterně a umístěno na dně moře severně od Skotska. Díky své unikátní konstrukci však případné budoucí opravy nebudou možné. Komunikaci 12 serverů zajišťuje kabel s vysokou datovou propustností, jež je připojen k centrále na břehu. Pokud experiment splní očekávání vývojářů, mohlo by takovýchto center vzniknout více. Kanadská firma Carbon Engineering, kterou financuje Bill Gates, představila zajímavé zařízení. Jedná se o technologii, která může pomoci výrazně zlepšit životní prostředí tím, že odsává oxid uhličitý. Společnost totiž překonala poslední překážku, tou byla vysoká výrobní cena zařízení, která je nyní 6x nižší než konkurenční zařízení. Koncept odsávání oxidu uhličitého z atmosféry se poprvé objevil v polovině 90. let minulého století. Autorem této spásné myšlenky je německý vědec Klaus Lackner. Všechna provozuschopná zařízení však provázely potíže s vysokými náklady. Přístroj od Carbon Engineering dokáže za pomocí rotoru nasávat vzduch do upravené chladící věže, kde se smísí s kapalinou reagující s oxidem uhličitým. Během několika dalších kroků z něj technologie dokáže s pomocí dalších příměsí vyrobit biopalivo. Toto zařízení tedy není nic nového ani revolučního, nicméně se jedná o natolik zdokonalenou technologii, jen se může stát reálně využitelnou. Kontaminace životního prostředí plasty se stává stále větším problémem. Odborná veřejnost se v současnosti soustřeďuje zejména na mikroplasty, kousky velké od 100 nanometrů až po 5 mm. Ty znečišťují oceány a pronikají do těl organismů, čímž vstupují do potravního řetězce. Velký problém je však i mořská sůl. Odborníci odhadují, že 1 kg soli obsahuje více než 600 mikroplastů. Mikroplasty byly rovněž nalezeny v kuřecích žlucích, medu a dokonce i pivu. Nejvýznamnějším zdrojem je ovšem balená voda. Nejdůležitější je nyní najít odpověď na otázku, zda a případně jak moc mohou mikroplasty škodit našemu zdraví. Touto problematikou se jí zabývá Světová zdravotnická organizace, která před 3 měsíci zahájila rozsáhlou srovnávací studii. Největším problémem by mohly být ty nejmenší kousky, jež by mohly pronikat do oběhové soustavy a následně se v těle hromadit. A na obzoru se rýsuje možnost, že bychom se mohli očkovat proti úzkosti,
depresím a dalším podobným stavům souvisejícím s velmi špatnou náladou. Zajímavé na tom je, že nám s tím mohou pomoci půdní aktinobakterie z příbuzenstva tubery a lepry. Experimentální očkování už má za sebou testy na stresovaných krysách. Dotyčnou zázračnou bakterií je mykobakterie kraví, což odkazuje na její objev v rakouských kravincích. V roce 2007 vyšlo najevo, že tyto bakterie z nějakého důvodu stimulují skupinu neuronů v mozku, což vede k nárůstu hladiny serotoninu. Serotonin je přitom ten správný lék na stres, strach nebo třeba úzkost. Na těchto psychických stavech se významně podílejí záněty v prostředí mozku a právě tyto bakterie působí proti jeho zánětlivým stavům. Vědci proto doufají, že by se v dohledné budoucnosti mohly objevit vakcíny proti stresu a úzkosti. Cílovou skupinou by tak mohli být vojáci, záchranáři, lékaři či další profese, u kterých dochází k pravidelnému vystavování stresu. Dámy a pánové, já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud jo, zanechte tady like a video sdílejte s přáteli. Zároveň se můžete podívat do popisku, kde máte odkazy na všechny zdroje, odkud jsem čerpal. Do komentářů mi samozřejmě můžete napsat něco hezkýho a pokud mě chcete podpořit finančně, máte možnost na stránkách Patreonu. Odkaz bude tady a samozřejmě i v popisku. Já jsem Farky a těším se zas na vás u dalšího dílu. Pa, pa!